Takže zdravím všechny, vítejte do dalšího videa. Nikdo nějaký člověk, který ho ani neznám, sestřílel nějaký video, nejrakovinotvornější videa na YouTube, nebo nějak tak, nevím, jak se to jmenuje, prostě nějak nejvíce rakovinotvorný videa na YouTube, CZSK, a dal tam moje video, nejdřív tam jsou videa nějakých dvou kidů, ale na to se teď koukat nebudem, dám vám to video do popisku, můžete se pak na to kouknout. A pak je tam moje video, dal tam ten můj vlog, ten nejnovější, to moje video, který jsem točil ještě před tímhle videem. A teďkon se na to kouknem, občas nám tomu něco napsal a něco, nic tam neříkal, jenom tam občas něco napsal a prostě se na to teďkon kouknem, no a jdeme na to. Takže zdravím všechny, já jsem Týpek.cz a vítejte do dalšího videa a dneska je to další vlog a jsou tady se mnou tyhle dva kluci, pozdravte. Tomáše už znáte, Matě ještě neznáte, ale možná ho znáte z jeho kanálu, má tam jenom jedno video. Tak, Tomáš si šel teďkon domů pro nějaký věci, si šel odložit baťoch a ještě nějaký věci, pro nějaký si šel pro kameru, kterou to budeme natáčet. A my vám řekneme, o co tady v té challenge půjde. Máme tady tuhle flašku toho Millera. A ještě před Vánocema, když jsem to, před Vánocema jsem si koupil tohle pití, abych mohl házet ty flipy. Skvělé přiblížení, můžeš dobře přibližovat. Takže lidi, teďkon jsme byli u Toma doma a Tom vzal nějakou kameru, vzal tu kameru, ne? A on mi půjčil tady selfie, tyž, takže ti moc krát děkuju, teď to video bude trošku stabilnější. Really, nigga? Tak to je jasný, že když jdu, jak se to víc klepe, i když mám selfie, tyž, tak on jsem stál na místě a vůbec jsem se nejbal, že se to neklepe, takže tady jsem šel, tak to je jasný, že se to bude víc klepat, no. Stačím se směje ty hoši. Může, jako ještě jeden. Cože? Pojď dál, prosím, kde nás si nevšimne, jo? Zase skvělé přiblížení. Teď tady kopeš do té flašky, no, takže kam teď jdeme? Teď půjdem na kebab. Já už nevím, jestli ještě půjdu na kebab, já se ještě rozhodnu. On tam napsal, maminka mi nedala peníze, já jsem prostě jenom nechtěl jít na kebab a měl jsem peníze. A každý den, když žil u rodičů a dostával od nich peníze. Já taky teď žiju u rodičů, ale chodím na brigádu, takže si vydělávám vlastní peníze. A tam jsem u sebe měl ty peníze, které jsem si viděl a mohl jsem jít na ten kebab, ale prostě se mi už nechtělo, no. No a to bylo z toho mýho videa všechno, co tam dal, a pak tam dal ještě to Matějovo video, který jsme točili na jeho kanál, ten jeho challenge, a tam prostě dal, k tomu už tam nic nepsal, no, celý video budete mít v popisku videa a řekněte mi, co si o tom myslíte, takže se mějte a čau.